Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans. Já jsem Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pravidelně nepravidelného a seriózně neseriózního pořadu Film Arena, ve kterém se podíváme na různé edice Total Recall. Dovolte, abych vám představil dnešního hosta, je jim Tomáš Chvála, šéfredaktor serveru kinobox.cz a je to také můj dlouhodobý kamarád, takže ahoj Tome. Ahoj Venco, všechny zdravím a moc děkuju za pozvání. No já jsem rád, že nám pak u toho menu řekneš, co si myslíš o tady těchto filmech a porovnáš nám i tady tyhle ty verze. Takže když se na to podíváme, tak Total Recall, tady ten klasický MRA vypadá takhle. Dokonce tady vidíte, že tam je i přiložený kód. Pokud máte PlayStation 3, tak je to na God of War 4 demo, takže my jako PSKáři s Tomášem se na to těšíme a hnedka jak přijdeme domů, tak kody poctivě zadáme a zabuříme si pořádně, jsme na to hodně zvědaví, protože opravdu docela dost hrajeme a PlayStation jsme si kupovali spolu. Takže takhle vypadá ten úvodní snímek a když to otočím, tak tady to máme takhle krásně. Na ty zvukové stopy se pak podíváme. Je to dvoudiskovka a je tam i spoustu bonusů. U těm bonusům taky to si pak řekneme v tom menu. Já to teda ještě otevřu tohle a Tomáš pak právě otevře ten steelbook, na který se každý těší. Takže když to sundám z toho, tak tady máte na druhé straně pak ten kód. Já jsem to schválně otočil, aby se to tam nikdo nemohl pak zadat z internetu, aby se nedostal zdarma k tomu kódu. A tady jsou dva disky. Tady je ta s filmem a tady je bonusový disk. A jak už jsme říkali v pořadu, my Sony strašně moc fandíme, protože tak oni pod to dávají ne reklamy, ale krásný artworky. Takže já to ještě takhle oddělám a takhle se můžete podívat, jak to vypadá. Tak co to mi líbí se ti tady ten klasický MRA? Já bych právě k tomu chtěl říct, že v první řadě jsem rád, že zvolil distributor tenhle ten obal, respektive tenhle plakát, protože v kině byl použitej, ty to máš na tom druhém disku, v kině býval často používaný tenhle plakát, který tady to zase tak patrný není, ale na velkých plakátech to působilo, že ty hlavy jsou tam takový přidělaný, že tam jako plujou. A celkově nebyl tak nápaditý, tenhle sice trošičku vykrádá zdrojový kód, ten co je nakonec použitej, ale vypadá podle mě výrazně líp. A celkově ta edice vypadá hezky, Sony si určitě zaslouží uznání za to, že vlastně dovnitř dávají i takhle pořádně roztaženou fotku. Hnedka člověk má pocit, že ta edice je jakoby kompletní, že vevnitř není zásob za nějak jako zbytečně přehnaně, tam není moc reklam, který by ho vůbec nezajímaly, aby si člověk koupil Total Recall a vevnitř měl třeba jako reklamu na Bambiho, tak to by mě opravdu jako radost nedělalo. Takže zpracování vizuálně se mi také líbí, můžeme se tím pádem podívat asi na Steelbook. Jo, určitě, podívej se na můžeme to pomalu rozbalit, jak vlastně vidíme. Jsem zrovna, jak se s tím popereš ty, protože mi to tady vždycky vyčítají, jestli jsi koukal taky na některý náš pořad. Koukal jsem se, ano, rozbalování je jako všemetná věc, pokud si to člověk nechce zničit. Tak. Steelbook vidíme, že řešený je vlastně stejně i vzadu, tím pádem tady nás nečeká žádná změna. Tam je ten český přebal, ty jenom odlepíš. A já právě bych to nerad tady zrušil. Jenom Tomáš je taky velký sběratel samozřejmě Blu-rayů, protože dělá do filmu a je to naše taková velká vášeň, ale nepropadl těm steelbookům, on právě spíš ty limitované edice než ty steelbooky. Protože já jsem s tím začal někdy před 10 nebo skoro snad 15 lety, tak tady vidíme, to je vlastně u těch steelbooků jsem si všim poměrně častý, že na rozdíl od klasických DVDček to bývá na jedné straně. A díky čemu už tady víc vynikne samozřejmě obrázek tady. No, nejsem fanda steelbooku, vypadá to dobře, ne že ne. Můj problém se steelbooka je v tom, že v tom nevidím zas tak jako vyloženě tu limitovou část, protože když se prostě podívám 10 let zpátky, už to bylo u DVDček, dělalo se to hodně v Austrálii, konkrétně jeden obchod svýho času na tom hodně participoval, dneska v zahraničí se to spoustu obchodů vyrábí vlastní steelbooky. Takže ono, já mám jenom strach, že se to tím přehltí, protože nikdo si neudělá jakoby vlastní edici s vlastní soškou. To prostě žádný obchod neudělá, ale ty steelbooky se dělají hodně, takže já jsem trošku na vážkách s tím, jakou to bude mít jakoby hodnotu do budoucna. Na rozdíl od třeba sošky Aliena, která vždycky bude mít nějakou hodnotu. Ale uznávám, že když budete mít v poličce 40 steelbooků, rozhodně to vypadá mnohem líp než 40 plastiáků. O tom naprosto žádná. Vypadá to tady dobře, uvidíme, jestli budeme mít problém s vyndáváním. Podržím ty disky, co tam ještě je, aby ten obrázek právě byl vidět celý. Tak, zdá se, že tohle to je všechno bez problém. Párkrát se mi stalo, že jsem teda doloval, že jsem měl stále, že si zlomím Blu-rayko. Vypadá to dobře. Je to úplně ten samý obrázek, Vašku, jako byl tady? Jo. Já mám pocit, že tady je to možná posunutý lehce. Nebo není? Ne, tady je jinak. Je to vycentrovanější. Je to vycentrovanější. No tam je to, aby to zase vyniklo v tom steelbooku, že když se to otevře, tak tam je takovej ten jakoby wow efekt.
že to je jiný, že to vynikne, tady to prostě no. Kryje a jde to vidět až potom. Nebereme si nic nalhávat, tady to samozřejmě vypadá líp, protože tamhle chudák Colin Farrell byl přeříznutý. Jinak ty disky jsou samozřejmě stejný, ten potisk, ještě když ten steelbook otočíš jakoby celý takhle, aby to vyniklo, tak tady je to, tady už je to pak jiný. Tak. Tam, když se tady máme pole. Vlastně ten druhý plagát, o kterém jsem se, tady vidíme oba ty plagáty, o kterých jsem se vlastně bavil, ty oba propagovali film po celém světě. A jinak ten steelbook je takhle lesklý, je to lesklý povrch, podobně třeba jako to bylo u Kapitána Ameriky nebo Underworldu, Sony to dělá takhle a vypadá to, si myslím, hezky. Hlavně, když se na to podíváme, tak vidíš tam nějaký škrábance nebo něco, já si myslím, že to je prvotřídní kvalita. Vypadá to dobře, myslím si, že jako, že je to v pohodě. Protože Sony tady tohleto si dělá vlastně samo, no to i lisuje a pak to balí, tam třeba pak Bonton filmů u některých tady těchto filmů nebo studií bývá problém s tím, že to pak třeba poškrábe tu cestou, což se stalo vlastně u Sněhurky a stalo se to předtím i u Apollo, takže Sony Pictures, když to dělá, tak ty jejich steelbooky patří k tomu nejlepšímu na trhu. Já jako fanda steelbooku, když mám doma opravdu hodně, tak to můžu jedině potvrdit. Nebo třeba teďka i ten Batman Dark Knight, ten byl taky fantastický, ve fantastické kvalitě, to se opravdu povedlo. Takže když to takhle zhrneme, tak co se ti třeba takhle jakoby líbí víc, když teďka vidíš, co by si třeba takhle koupil? Tak když ti řeknu, počkej, když ti schválně řeknu, že ten Total Recall, ta dvoudiskovka v tom plastu stojí na Film Areně 447 korun a ten Steelbook stojí 539 korun. Takže tam je rozdíl 92 korun. Tak to víš, že 100% půjdu do Steelbooku, protože prostě vypadá líp. Ne, že ne. Není o tom naprosto žádný pochyb, že pokud má minimální rozdíl v ceně, tak není důvod naprosto s tím váhat jít do tohohle toho. Steelbook vždycky bude vypadat líp než plast. A ono je to ještě vlastně limitovaný 500 kusů pro Českou republiku, takže pro ty sběratele už hodně lidí nebo hodně našich fanoušků začíná tady tyhle ty steelbooky sbírat a vyprodá se to docela rychle. Já se přiznám, že vlastně částečně to nepodporuju tu představu limitky, protože bych chtěl, aby každá edice měla steelbook. Co si budeme povídat, on ten rozdíl v nákladech tam nebude zas tak děsivý, proto ostatně ty ceny nejsou ani moc napálený. A protože taky jako není to jako nějaký kov, kterým by se lisovaly auta, že jo, nebo že by z toho byly nějaký vesmírné rakety. Takže zase si říkám, že když už vlastně to můžou dělat v takovém množství a že ono těch steelbooků vychází spoustu. A hlavně opravdu, v zahraničí. No. Právě, tam je to opravdu, tak zase mi přijde škoda vlastně, že se to takhle jako dělí, je to prostě, jak kdyby jsme říkali, jo, tohle to je jako pro ty a tohle jako pro ty jako super. Proč? Já klidně by mi vůbec nevadilo, kdyby každá edice byla steelbook a kdybych si na každou měl připlatit kilo, tak by mi to vůbec jako, by mě to netrápilo. Spíš mi vadí ten systém toho výběru, že se z toho jako dělá vyloženě něco takhle víc a pak třeba i skvělý filmy naopak to nemají a mě to nasere. Teda naštve. A to je dobrý, tak to je takhle. Bych nerad urazil nějaké divačky, Film Areny. Ale jako když to takhle vezmeme, tak se podíváme, tak co se uplynulý rok podařilo, tak ty steelbooky tady prakticky nebyly. Ale to z jich vyšlo opravdu hodně. Takže ten zájem fanoušku, to je, my prostě se snažíme i distributorům prostě na nějakoby svým způsobem tlačit nebo zmiňovat, že se nám to líbí a že tady potom hlad je. A když se pak podíváme na to, kolik se toho prodává, tak si myslím, že zájem prostě v Česku fakt je o to. No. Já bych pak rád jenom vyjádřil jakoby velikou radost, pokud jde o českého distributora v tom, že Total Recall, není to žádný velký tajemství, že ten film byl poměrně svým způsobem v kinech průšvihovej. V Americe platí za propadák, tam nevydělal skoro vůbec, něco pak naháněl ve světě, což znamená, že to není typický adept na dvoudiskovou edici. Takže jsem vděčný vlastně, že se k nám ta dvoudiskovka dostala a ještě jsem jakoby výrazně vděčnější, že se dostala v té režisérské verzi, ale k tomu se vlastně za chvíli dostaneme. Tomu se dostaneme v tom menu. Takže k tomu můžeme pak přejít, která je výrazně lepší prostě než ta kinoverze. Tak. Já bych ještě jenom rád řekl, že vlastně ti, kteří si to objednali dopředu na e-shopu filmarena.cz, tak tomu dostali ty dárky. Je to prvních 50, tuším, dostalo tu flašku. Total Recall, ta se v tom filmu taky objeví. A to se mi fakt líbí, jako to je stylovka. To je, kdybyste s tím třeba někoho zabili, tak furt budete cool, jako to je výborná. A nebo takhle ráno po kalbě, když se spolu někde to, my s Tomášem jsme dlouholetí kamarádi, už se známe asi 7 let, vypili jsme spolu několik bazenů tvrdýho chlastu, takže nám by se to možná po ránu hodilo. Mě určitě, když jsem se probudil obylem u Liberce třeba, no, to bylo fajn. No nicméně. A ještě to pak tady tyhle ty silikonové hodinky, Tomáš samozřejmě maká pro Kinobox, tak oni mě taky dostávali, tak to mají, tak je to taková zvláštnost tady tenhle ten dárek. Takový futuristický styl a že to nejsou silikonové hodinky, jen tak mimochodem naznačuje i to, že je tam napsáno Total Recall, takže jsou skutečně určeny přímo pro film. Jo, je to limitovaná edice, takže ten, kdo si prostě předobjednal, tak dostane tady tyhle ty krásné dárky a pod stromečkem z toho určitě bude mít radost. Takže my z teďka pustíme ukázku dubbingu a podíváme se na menu disku, co tady tyhle ty dvě placky obsahují. Paráda. Co tady děláš, Harry? Poslali mě pro tebe.
abych tě přemluvil. Kdo tě poslal? Dagu. Ty to nechápeš, neposlali mě přímo sem. Poslali mě do tvý hlavy. Dobře mě poslouchej. Trpíš takzvanou paranoidní disociativní poruchou. O čem to mluvíš? Ve skutečnosti tu nejsi. Jsi pořád v Rikolu, připoutaný v křesle. Tohle tady neexistuje. Jsem v Rikolu. On lže. Počkej, on počkej. Lže. Uklidni se. O čem to mluvíš, her? Chemicky mě vložili do tvý mysli. Mysleli, že by tě známá tvář mohla přesvědčit, aby se zvrátil, než bude pozdě. A zůstaneš tu polapený navždy. Neposlouchej je, jen se snaží získat to, co máš v hlavě. Lori? Co tady děláš? Právě jsme viděli video sekvenční menu disku Total Recall, co na něj říkáš, Tome? Líbí se mi, je to tam pěkně sestříhaný, má to rytmus převzatý teda z traileru. Hodně, v podstatě je to taková vysekaná sekvence, ale musím uznat, že když to menu vidím, tak mám okamžitě chuť si to pustit, což je myslím to, jak by mělo menu fungovat. Přesně jak říkáš, tady to se nám líbí, z jakou je to opravdu povedené. Takže když na to teďka půjdeme, tak můžeš dát Play Movie. Tady, jak jsme ji zmiňovali, na výběr z dvou verzí, je to ta kinoverze a pak prodloužená režisérská verze. Ty si říkal, že nám k tomu ještě něco řekneš, protože jsi viděl obě dvě verze, tady tyhle ty. Tady je vlastně, jak jsem mluvil už o tom, že v kině ten film neměl úplně úspěch, tak neměl úspěch převážně kvůli scénáři, který dejme tomu oproti té původní verzi působí dost ploše a až skoro debilně. Ale to nemyslím jako nějak špatně, byl hodně jednoduchý a chyběl mu určitý šmrnc a vlastně kinoverze udělala podle mě jednu velikánskou chybu a to, že se oproti originálu s Arnoldem Schwarzeneggerem vyhraní v tom, že vlastně hlavní hrdina je celou dobu jakoby v realitě. To v původní verzi nebylo, v kinoverzi tohleto novýho filmu to tak je a prodloužený sestřih nabízí podstatně zajímavější podívanou, protože v první řadě se k tomuhle nevyhraňuje. Je to tam nastavený tak, aby divák váhal, jestli je nebo není teda hlavní hrdina v realitě. A pak je tam spoustu drobných detailů, teďkon si třeba, kdo si nechce jakoby kazit překvapení, tak si zakryjte uši. To radši moc nespoileruj zase. No tak dobře, tak dejme tomu, že tohle není vyložený spoiler, ale řeknu, že před natočením filmu se mluvilo o tom, že v něm má hrát Ethan Hawke. V kyně jste na něj nenarazili, v prodlouženém sestřihu na tohle herce narazíte, zjistíte, že postavy tam mají úplně nový vazby i motivace, což tomu filmu dodává neskutečný šmrnc a měl jsem pak chuť o něm fakt jako s někým mluvit a přemýšlet nad tím vlastně, co jsem viděl, což se po kinoverzi nestane. Ta je taková plochá. A celkově tam je pár milých drobností, které víc prohlubují ten svět sci-fi. Komu se líbila kinoverze, ten bude podle mě z prodloužený verze nadšen. A komu se kinoverze nelíbila, ten by měl dát prodloužený verzi šanci, protože je to opravdu o něčem jiném. Ono je to hlavně o tom, že lidi právě mají rádi tu klasiku s Arnoldem, to je prostě nesmrtelný film a tady s tímhle tím mají problém. Ale tak ty vlastně toho Arnolda taky máš rád, že jo? Člověče, já si nejsem jistý, jestli je to jako přímý porovnání. Klasika s Arnoldem byla takový to špinavý sci-fi 80. nebo 90. už let s latexovýma obrudama, který tak jako dneska už působí skoro úsměvně. Arnolda jsme milovali, protože je to Arnold, tam se o herectví nikdy nedalo moc mluvit, skoro si jeho slovní zásobu, která byla vždycky velmi opatrná vzhledem k rakouskému přízvuku. A celkově ten film jakoby zase, jako jo, je to pecka, ale tenhle film je v podstatě úplně jiný, ať už vezmeme vizuál, který podle mě úplně skvěle kombinuje takovou tu nablízkanost Minority Report, což je vlastně ta, kde bydlí ta šlechta, s tou špinavostí, která mi zase hodně připomíná Blade Runnera, který teda tobě se moc nelíbil, ale jakoby technicky to vypadá dobře a ten film to tím, nevím, jestli úmyslně připomíná. A když si vezmeš vlastně ten scénář i té kinoverze, tak on zase
Weissman už před uvedením mluvil o tom, že nechtějí kopírovat původní film, což do jistý míry platí, protože se nepodíváme na Mars. A je tu jakoby úplně jiný, nebo zápletka je podobná, ale je to úplně jiný typ, jak se k tomu dostávají. Podle mě ty filmy, kdybys nevěděl vyloženě, že je to remake, a kdyby to nemělo ten název, tak by tě to ani nemuselo trknout, si myslím. No, my jsme na to včera s Jardou v noci koukali a líbilo se nám to. Jarda na tom byl v kyně, já jsem to viděl poprvé a mně to přijde jako super film, hlavně i ty efekty, ten rozpočet je vidět, že byl docela velký. Hodně se mi to líbí. Akorát třeba tady teďka prolítávají ty světa, tak mi to přijde takový, že mě to třeba až ruší. No, já vím, že to osvětlení teďka je jako moderní. To nastavil J.J. Abrams, že jo? To bylo ve Star Treku a oni tím vlastně kompenzují to, že se to točí na digitály, ne na klasický pás, který tohle dělával, když se lomilo světlo. A oni se tomu snaží dodat ten punc klasického filmového materiálu. Mě tam toho prostě přišlo až moc, že jsem si říkal, že vlastně to i Jardovi, že mi to jakoby docela ruší pak, no. Ale jinak po vizuální stránce ty efekty, si myslím, že ten remake není úplně zbytečný, jako mně se to prostě líbilo, já jsem s tím byl spokojený. On je tam určitý problém, možná v tom, že Colin Farrell prostě, co se budeme povídat, nemá takovou star power jako Arnold a ta postava není zas tak zajímavě napsaná. Kate Beckinsale tam má mnohem vděčnější roli, tu svoji Terminátorku. Pomineme-li to, že ta ženská musí být hot naprosto pro každého s penisem, tak ona tam i jakoby zaplý skvělý akční scény. A celkově i to, jak si to dává s takovou tou suchostí, tak ona právě víc než hlavní hrdina připomíná ty přehnané postavy z 80. a 90. které jsme v akčních filmech milovali. On je tady takový vedlení bohužel matný. To je možná jakoby jediné, co tam podle mě úplně Weissmanovi nevyšlo. Na druhou stranu chápeme, že je to jeho manželka. Takže víme, odkud jí trvané. Ale myslím si, že skutečně tady víc pracuje předsudek, než že by ten film si zasloužil nějakou, jako můžeme ho nenávidět, protože na sci-fi je dejme tomu hloupější. Může nám vadit jakýkoliv nerealistický věci nebo takhle, ale vůči originálu bych se tady zrovna neodvolával. I proto už se víc můžeme dohadovat o tom, že to přesně vykrádá Blade Runner, Minority Report, Já robot, tam mluvící hlava, kdy on tam vlastně, sám, jak on mu říká, mám omezené možnosti, tak to je jako doktor z Já robot. Můžeme se hádat o tom, že ten film sbírá mechanismy jinde a drze si je jako přivlastňuje, ale tak zase Weissman podle mě skvěle natočil Smrtonosnou pas 4. To mi taky líbilo. A tady potvrzuje, že prostě režisér je dobrý, nezávisle na Underworldu. Akorát potřebuje dostat ještě zase nějaký nový, nějaký svěží projekt, aby pak mohl vyniknout, ale ta Smrtonosná pasta se mi líbila taky hodně. No. A technicky, jak už jsme o tom mluvili, jeho práce s kamerou je excelentní. Ty jsi zmiňoval tu scénu, kdy vlastně se Farrell jakoby probudí, nebo respektive kdy tam poprý zmasakruje ty policajty. Ty policajty, no, my jsme trávili právě ráno i do půl scén, aby jsme lidi navnadili pak na tady tenhle ten díl. To je fantasticky natočený na jeden záběr, ta práce s kamerou je tam opravdu vynikající. Jako Weissman je podle mě jeden z nejméně doceněných současných režisérů Hollywoodu a chtěl by to opravdu jenom, aby měl větší štěstí na to, co si vybere. Ale každopádně on je ještě mladý, takže je to velký příslib do budoucna. A má Kate Beckinsale, takže v podstatě už vyhrál. Takže už vyhrál. Takhle tak. Si myslím, že takhle k tomu zhrnutí stačí a můžeme se pak podívat, jaký tady jsou ty jazykové stopy. Tak, jdeme na jazyky. Tady v tom audiu tady je anglický Dolby True HD, není to DTS-ko, ale taky v 5.1 a pak ten český, to je Dolby Digital 5.1 audio, Tomáš to ještě projede, Poláci ti mají ten jejich voice over, já z poslední dobou jsem na to koukal kvůli tomu to projektu. To je úžasný, když si to dáš, to máš pocit, že jsi se tak jako elegantně vrátil někam o 20 let zpátky, kdy tady Franta Fuka dělal ty simultánní dubbingy Ruskýho parku, který byl ještě černobílej na té VHS-ce. Skoro škoda, jestli tam nedá dát nějaký takový filtr, aby to mělo to kouzlo. Ještě tam projde tyhle titulky. Ono právě jak budu tomu projektu teďka, poslouchám i trochu příležitostně ten polský dubbing. A koukám na to a říkám si, ty, ono to není zase tak úplně špatný, jako by svým způsobem. Jednak vzpomínám na to mládí, když jsem třeba takhle koukal Star Warsy z RTL, stažený, jsem to tady jak několikrát říkal, pak to daboval ten jeden člověk, ale... To byl buď Franta, nebo takovej mladý kluk, zněl trochu jako když mu stojíš na koulích, ale jako dávalo to dobře, akorát byl takový dost přeskakovaný. A co jsem to dělal? A mně to právě přijde, že tam aspoň ty emoce tak nezaniknou, víš, že pozadí ti běží originál, z toho vytušíš nějak ty emoce a pak je to prostě jeden kolik takhle prostě valí a překládá ti to. Je fakt, že ono to asi určitý smysl má, to teď já jako odběhnu, ale je pravdou, že třeba do dneška je u nás takhle dělaný Top Gear. A co si budeme povídat, mě na to v tom dabinku zas tak nevadí koukat, protože vlastně mi tam probleskává ten originál a nějakým způsobem furt se mi to tak příjemně sleduje do nějakého funkčního celku. Tak ještě tady bohato má bonusový disk, takže se podíváme ještě pak. Na co? Kom jste jel ty klasiny, ale tohle tady se to dá zpustit ještě s komentářem. To právě chci ocenit, že má titulky český.
což je skvělý, protože ty komentáře bývají pořád na českých diskách opomíjený a někdy je to nejzajímavější, co lze na disku najít, to ten režisér opravdu jak zná ten film od začátku do konce a má tendenci se k tomu vyjádřit, tak vám dokáže zprostředkovat mnohem zajímavější informace z natáčení, než co nakonec bonusy. Ono to bylo ještě u muži, kteří nenávidí ženy, takže to je taky vlastně film od Sony, takže Sony tady tohleto pro fanoušky zprostředkovává, že to překládá, nepřijde jí to jako zbytečná práce. Tak poslední tady ještě teda jsou ty některé bonusové materiály, tam jsme nebyli. Jo, ještě teda výběr scén. Tak výběr scén tady stará taky. Nalevo máte, že si to přepnete na tu kinoverzi a napravo je rozšířená režisérská verze. A pak stará zase přijíždět. Tam vlastně, když se to dá, tak to má 2 hodiny 10 minut, tuším, a tam to má o 20 minut mín, tam na obale psadu 20 no, minut. No, ta rozšířená verze je opravdu jako znatelně rozšířená, není to jenom nějaký kosmetický a propagační hlásič, co by vám jako předal 2 minuty, o kterých byste ani nevěděli. Podíváme se na ty bonusy tady. Tady toho je trochu, tady je ten komentář, to jsme si koukali v titulkách, pak Total Recall Inside Mode, to je podobně jako to bylo třeba v počátku, během filmu se ten film buď přeruší, a jde tam z natáčení prostě nějaký postřeh rozhovory s hercama, anebo se to ještě dá, dvě okna se otevřou, v jednom běží, pokračuje normálně film, je to zmenšený, není to picture in picture, a v tom druhém zase probíhá tady tohleto, a taky opět i ty rozhovory tam mají český titulky, takže jako tohle to fakt našlapaný a tohle se opravdu povedlo. A preview, tak tam jsou trailery na různý filmy od Sony. No ty Inside Mode, každý tomu říká jinak někdo, myslím, že Warneri mají Maximum Movie Mod, ale on je to vlastně legendární od té doby, co byl Matrix, který měl takzvanou funkci bílého králíka. A tam vlastně jste si chytli bílého králíka a spustila se vám přesně tahle ta feature, a od té doby je to hrozná legenda a je to divácky velmi oblíbený na tom. Fakt se s tím na to rád koupím na ten film, že si odskočím do scény třeba do fotogalerie nebo takhle, je to zajímavé. Tak, to si myslím, že tady k tomuto disku stačí a půjdeme se podívat, co obsahuje ten bonusový disk. Všechno naše manželství. Co na to říct? Hrát umím dobře. No tak, skutečně si věřil tomu, že bych si vzala někoho jako ty a žila v téhle díře. V našem Blu-ray přehrávači od Sony se momentálně točí bonusový disk filmu Total Recall. Připomínáme, že to patří také do té akce s Blu-ray přehrávačem. Koupíte si 7 filmů a dostanete k tomu Blu-ray přehrávač zdarma, takže se určitě podívejte na nabídku Film Areny. Je to krásně na webu odprezentovaný. V blízké době vám s Jakou zase ukážeme nějakou reklamu, kterou jsme si takhle natočili ve svém volném čase. Takže když se na to podíváme, tady máme na výběr možnost titulku, takhle to krásně projedeme, že to hnedka rovnou ukazují. Hnedka vytáhli karty ze startu, takže víme, co nás čeká. Všechny ty bonusy mají české titulky a jsou ve Full HD, čili 1080p, což je fantastický a taky to úplně není takovou tou samozřejmostí jako disky. Co ty to koukáš hodně na bonusový materiál u disku na Blu-raych? Já mám bonusový materiál hodně rád, mám pocit, že je to u nás furt takový dost přehlížek, že jsem jako, vždycky mám pocit, že jsem jeden z mála, koho to zajímá. Hodně záleží na výplni, vděčný je podle mě vždycky Gegreel, to je takový milý, že člověk vidí, co tam jako měli za přebrepty, mám pocit, že je to snad u každého filmu, tak se vždycky divím, když vidím třeba komedii, že to tam není. Proto mi přijde, že tam se to přímo nabízí. Vždycky jsem zvědavý, s čím jakoby vyrukujou, pokud jde o bonusový materiály a hodně záleží na tom, jak to podají. Nesnáším takový ty, co se hodí k mému jménu samochvály, kdy vlastně máš pocit, že je jasný, že to točilo ještě než vůbec šel ten film do kina. Oni tam furt jenom mluví o tom, jako jo, to bylo úžasné natáčení s tímhle člověkem, to bylo skvělý, všichni se milujeme a nikdo jsme spolu nespali na place, ale jinak to bylo úžasné. To mě fakt nebaví. Já mám rád, když tam vidím záběry z natáčení, když vidím, jak vznikala scéna, když ty lidi opravdu nad tím přemýšlejí a když mi třeba řeknou, co se mi dostalo do výsledního filmu, že zkrátka mi pomůžou nahlédnout opravdu jako pod to natáčení nějakým komplexním způsobem. Co ty sleduješ bonusy nebo se tomu tak jako projíždíš spíš? Já taky sleduju bonusy, taky mě baví ten Gegreel a hodně mě zajímají ty technické věci, ale právě mě štve, že ani tady, k tomu se pak dostaneme, toho zase tak moc není. Třeba u Battleship Gova dělali, jak designovali ty lodě, jak se to dělalo na počítačích, u Transformerů bylo něco taky takového. A tohle to mě baví, mě zajímá jakoby ta technická stránka toho. Pak samozřejmě taky, když režisér, kameramani a tak říkají o tom, jak používají ty nové technologie, tak tohle to je prostě taky pro mě strašně zajímavý. Je fakt, že ta technická stránka je super, já jsem takhle byl velmi překvapený, když jsem koukal na bonusy k novému Spider-Manovi, který se mi dejme tomu zase tak nelíbil, ale technicky vypadá skvěle. A překvapilo mě, jak dobře vypadá, až když jsem viděl ty bonusy, že jsem si vůbec neuvědomil, tady mám ještě zažitou Raimiho verzi, kde vlastně natáčeli reální ulice a pak tam doklíčovali Speedyho a tady ty ulice byly komplet digitální, ale úplně všechny, jakýkoliv průlet Spider-Manem ulicí jakoby větší,
je celý na počítači, včetně aut, lidí na ulici, úplně všeho. Musím uznat teda, že i když jsem si to stopoval jako doma na telce velký, tak jsem to opravdu by mě to nenapadlo. Tak ono je to taky od Sony Pictures, takže nevíš, že si drží kvalitu, i když teda jak Spider-Man aspoň vydělal, tu trojkou trošku propadl, nebo nedostal se ještě zatím do plusových čísel. Ale na druhou stranu tak ztrátový bejt nemůže, protože opravdu když jako narvali tu dvoudiskovou edici, tak je vidět, že nějaký buď tam cítí furt potenciál, nebo že prostě pochopili, že na určitých trzích to popáhne. Jako je spoustu hitů, kteří nakonec takhle jako neměli to štěstí. Tak jako dvoudisková edice, my jsme pustili kameru, tak jsme se tom bavili, ona je tady jenom 20 giga bonusového materiálu a není to moc, je to takový docela osekaný, tak to můžeme projíždět a můžeš tomu taky říkat nějaký svůj komentář. Je fakt, že kdyby vlastně vyhodili pár zvukových stop na prvním disku, aby se tam ty bonusy všechny vešly, co si budeme povídat. Tak to začneme, je tady ten Gigreel, o kterém jsme se bavili, ten Vašek byl velmi spokojený, já jsem ho bohužel možnost udělat neměl, ale je to vždycky vděčný. Je to 8-minutový, hlavně se tam pak holky mezi sebou rvou, je to právě taky nepovedený na natáčení, tak Jarda včera použil docela dobrý slovo při natáčení reklamy čubiny, tak zbijou se tady dvě hodně krásné čubiny. Pak tady máme vlastně bonus science fiction versus science fact. Ty nám o tom něco pověz. Tak to je taky jakoby to, co je v těch filmech, co se vytváří a pak co věda umožňuje už v dnešní době. Takže to, co vidíte v tom filmu, tak se může stát, že časem prostě bude. Je to pomalu to samý, jako žil ven, vymýšlel vzduchové balony, ponorku, taky se mu lidi smáli a o 100 let později bumbác, krás a všechno to má. Můj osobní tip, co bude úplně první, co se stane realitou, je hned, když se všimnete v úvodu filmu, jak si Colin Farrell zavře ledničku a na ní má ten dotykový displej, na kterém mu vlastně manželka dává vzkaz, tak to si myslím, že to takových 5 let jako máme všude v obchodech a bude to velký hit. Já osobně bych to taky bral. To jsme se s Jardou včera bavili, že taky to by se nám líbilo a hlavně tady tyhle ty věci už existují, že lednička ti fakt normálně pošle na chytrý telefon, co tam je, kdy končí spotřeba vajíček, kup vajíčka, kup si pivo a takhle a to je fakt super, to se nám fakt hodně líbilo. Na druhou stranu chtěl bys to si, že by tě buzeroval manželka, ještě by tě buzerovaly lednice, nejsem si jistý, jestli bych to chtěl takhle komplikovaně. Pak tady máme bonus, který se věnuje asi technicky jakoby nejzajímavějšímu aspektu filmu a to je vlastně ten výtah, kterým se dostávají za 17 minut z jedné strany země koule na druhou. Teď pomineme to, jestli by to bylo nebo nebylo možné. Ale určitě jakoby jeden z nejzajímavějších nápadů filmu a je dobře, že aspoň nějaký bonus se tomu věnuje samostatně. To jo, věnuje se tomu samostatně necelý 3 minuty. No. To je bohužel druhý problém. Celkově jakoby ty bonusy jsou dost krátký. Studio vypadá, že trošičku vařilo z vody, že jakoby sice měli co pobrat, ale buď toho nebylo tolik, nebo toho tolik nechtěli ukázat. A mně osobně připadá trošičku zbabělý, nebo je mi malinko líto, že třeba ani jeden bonus se nevěnuje srovnání s původní předlohou. Nebo že tam neprobírají to, jakým způsobem se inspirovali, neinspirovali, přitom o tom dost mluvili před natáčením, takže nevidím důvod, proč to nehodit i na Blu-rayko. Ostatně, kdo je trošičku šikovnej, tak si to na internetu najde tak jako tak, takže nebyl důvod, proč to tady ignorovat a já jako člověk, který se nová verze vidí, bych to klidně ocenil, jen pro zajímavost. To si myslím, že bylo taky super, ještě to science fiction versus fact, tak ten dokument má 10 minut, takže taky není to prostě žádný půlhodinový, nic takového tady nenajdete, to je v podstatě nejdelší dokument, vyvíjel 8 minut. A tady tohleto 9 minut. Ostatní teďka ještě, jo, přesně Tomáš to tam najel, tak tady tyhle to jsou takové medailonky, které mají okolo 3 až 4 minut. Ono to vypadá jakoby, že je tam toho spoustu, protože když si to projedeme, tak těch medailonků je tady několik, což by mohlo člověka jako svádět k tomu, že opravdu bude na co koukat, ale všechno jsou to takové krátké bajty, ve kterých se vlastně většinou představují postavy nebo se představuje jakoby určitá situace a je to, tohle zrovna má ten propagační nádech, o kterém jsem mluvil, ale naštěstí je to doplněný těma záběrama z natáčení, kdy třeba vidíte, jak tam Kate Beckinsale mlátí Dublera místo Colina Farrella, takže aspoň je to jako v něčem poučí, tenhle bonus. Jdeme dál. Tady máme v poslední době strašně populární takzvanou previzualizaci scén, pokud jste měli třeba Prometea, tak tam to teď bylo taky a je to, že se vlastně před natáčením filmu na počítači vytvoří kompletně ta pasáž, aby filmaři a dejme tomu i producenti viděli, jak ta scéna bude fungovat. My už jsme se tady o tom bavili, že zajímavý na tom je to, že to vypadá skoro jak počítačová hra. Kdyby to počítačová hra z konce 90. let, tak všichni by byli nadšení a prodeje by byly neuvěřitelné, to vypadalo pomalu. Víc než Half-Life. Mě zajímalo, kolik tady tohle to stojí a jak je to časově náročný. Protože kdyby vzali nějaký dublery nebo někoho a tam tak pobíhal, tak si myslím, že by to možná bylo levnější. Ale oni na to určitě mají nějaký nástroje a je to pro ně jednodušší, jak by to určitě nedělali. A jak si říkal, bývá to u hodně filmů, třeba i komedie, tohle je válka, tak to měla tady tohleto taky. Tam v těch akčních scénách to bylo taky použitý.
ona je zajímavý, že oni tím vlastně postoupili do třetího stepu, protože napřed bývaly jenom storyboardy, na kterých to poznávali, dneska už přešli do té previzualizace. Za chvíli mám pocit, jako, že budou opravdu natáčet napřed celý film na nečisto, než se rozhodnou ho natočit jako v reálu. Nejsem si jistý, kam to vlastně směřuje, ale asi si myslím si, že možná budeš mít pravdu v tom, že aby je to tolik nestálo, že možná mají nějaký program, do kterého zadají pár dat a ono jim vždycky vytvoří určitou situaci. Na druhou stranu, když tady člověk vidí ty scény, jak jsou propracovaný, třeba my jsme koukali zrovna na tu, která je podle mě jedna z nejpovedenějších, je ta, jak bojují vlastně v těch vejtahových šachtách. To je hodně promakaná, hodně náročná scéna i výborně jako načasovaná. A v té previzualizaci ty postavy samozřejmě jsou hrubý, ale ty šachty vypadají skoro už hotový. Takže je, nevím, do jaký míry vlastně to tak propracovává, aby to už pak mohli třeba i použít. Tak oni na tady tohleto třeba šetří sílu a dávají tam ty absolventy nebo ty, co se chcou dostat do studia, aby se prostě ukázali, co umí s animacema, jako to je můj názor, a pak se prostě tady vytáhnou na tu špičku a můžou animovat už cokoliv. Tak si myslím, že tady to je vlastně všechno tady z těch bonusů. Takže ještě jenom ukážeme, že těch previzualizací je tam teda několik. Je tam právě honička v těch výtazích, máme tam taky tu autohoničku, ta je taky velmi dobrá, i když ta zrovna nejvíc připomíná Minority Report, boj ve výtahu a tak podobně. V podstatě ty trikově nejnáročnější scény se přesně zkouší, aby se pak nevyhodil nějakých 20 milionů dolarů. Tam je v tom jednom bonusovém materiálu právě, jak tam skáčou vlastně před ničím a nacvičou to, budou synchronizovaně skákat, takže je to taky zajímavý. Ale když to takhle zhrneme, tak ten bonusový materiál jako nic tak extra není. Je to polovina toho ty kapacity disku, je to 20 giga a jak už Tomáš říkal, mohlo tam toho být podstatně víc a mohlo to být i zajímavější. Mohl nás to víc vtáhnout do zákulisí tady tohoto filmu. Byl dobrý nápad porovnat to nějaký dokument, aby se porovnávalo s tím původním touto Rickles s Arnoldem a tady s tímhletím. Ale jsou tam aspoň v tom filmu jsou nějaký narážky, my vám zase nebudeme nějak spoilerovat, ale nějaký takový ty úsměvný, já nevím, nějaký cecíky nebo takhle, to se tam určitě objeví, tak to dá prostě vzpomenout na tady tuhletu starou dobu. A na druhou stranu, i když jakoby ten disk je poloprázdný, tak zase distributor si za něj neříká žádnou extra marži vlastně. Ten disk stojí úplně stejně jako nový jednodiskovky, takže budiž je to spíš pro ně plejtvání místem, je to nevyužitý jenom, ale tak proč ne? Jako furt lepší dostat aspoň takhle nějaký bonusy než žádný. Tak ono to potěší a hlavně s Tomášem Fálou chválíme prostě bonusy. No, že mají český titulky, že mají český titulky, To je taky samozřejmě důležitý říct, protože chápu, že spousta lidí pořád ty třeba angličtinu nedává, nebo některým stačí anglický titulky, ale taky to furt je taková spíš minorita. A myslím si, že by člověk měl i sledovat trošičku to zákulisí těch filmů, protože pak si uvědomíte, že ono natáčet takovouhle srandu, ale to vůbec není jednoduchý kor a to, co tam může vypadat třeba hrozně jednoduše a co člověk si myslí, že je opravdu jako legrace. Stačí se podívat na akční scény, kdy se dva lidi perou a ve filmu to vypadá jako, že spolu pomalu vypustili duše a umřeli. A pak to vidíte v B-role, kde prostě ty lidi vypadají jak zpomalení a jsou od sebe 2 metry a skoro. A to je opravdu umění a nemělo by se na to zapomínat. Já si myslím, že ten režisér je hodně talentovaný a že když dostane nějaký pořádný projekt ještě, nějaký, který nebude i remake, tak si myslím, že to že ještě určitě vynikne. A hlavně nedovedu si představit, kdyby to dělal někdo jiný. Já si myslím, že to prostě spárnil dobře. Já, jako podle mě opravdu fatální přehmat, který udělali, je to sestříhání do kin, který dávám na vrub producentům, protože podle o tom rozhodují producenti vždycky koru velkých filmů, kde si hlídají prachy. A ta kinoverze je opravdu, kdybych měl zůstat v procentech, kinoverze je pro mě za nějakých 60-65, tý rozšířený verzi plácnu klidně 80, s tím, že ta rozhodla o tom, že ten film chci domů. To jsme rádi, že se to takhle odneseš určitě tady v tom steelbooku. Určitě své Mariany. Takže když si to takhle zhrneme, tak prostě ten steelbook je povedený, tam nebyly žádný vady, byl lesklý, krásný, nic jsme tady neobjevili, koukali jsme jich pak i navíc, jsme si prohlíželi právě přes ty obaly, ještě před natáčením pořadu, pak je tam dvoudiskovka, bonusy Full HDčko, český titulky, i když těch bonusů míň, tak my tady v pořadu uděláme takovou cenu, my dnes to prostě udělaný Blu-ray a myslím si, že touto rychlosti takhle zaslouží. Hlavně i ta cena je takhle opravdu přijatelná, když to budete na e-shopu objednávat, tak si myslím, že si k tomu můžete přehodit tu klasiku, protože jsem koukal a stojí tam 197 korun. Což je krásný, navíc u té klasiky je zajímavý na českém trhu. Já teda zbaběle jsem si kdysi koupil ještě vydání z Velké Británie, protože jsem nechtěl čekat a bylo to v době, kdy Blu-rayka u nás byly ještě velmi podceněný, takže jsem dostal tak jako jedno ze 100 skoro. A je zajímavý, že ta česká edice na rozdíl od té britské obsahuje bonusy a obsahuje jich poměrně dost. Byl jsem velmi překvapený, tam je
vypadá to, že je tam skoro stejně bonusů jako na dvou diskovce k téhle nový verzi, což je obdivuhodný na dneska už 22 let starý film, pokud se nepletu. 90. rok je ten původní film. 90. Takže myslím si, že i fanoušci bonusů budou velmi spokojení s tou originální verzí. A hlavně by bylo zajímavé, když si to dáte za sebou, tak myslím, že pak doceníte to, o čem jsme tady mluvili, že srovnávat ty dva filmy v podstatě jako není až tak na místě. Skutečně jako každý je ve výsledku úplně jiný a je to daný i to dobou a já si osobně myslím, že třeba u sci-fi mají ty remakey smysl, protože ta technika se opravdu extrémně posunula a to, co dneska můžou natočit, proč to nevyužít, je spousta klasických filmů, který bych si klidně hodil v remakeu. A rozhodně to podle mě má větší smysl, než když se točí šestý texaský masakr motorovou pilou, který prostě se točí jenom proto, že napřed se natočil remake, pak se natočil pokračování remakeu, pak zjistili, že je to blbost, ale přišlo 3D, tak se rozhodli, že natočí nový remake, který bude ve 3D, protože to bude zajímavý. A příští rok zjistí zase, že je to blbost a pak přijde nějaký nový 4D, kde budete ještě čuchat mrtvole v kině a oni natočí další verzi. No tak tohle mi připadá zbytečný. Ale u sci-fi filmu si myslím, že ty remakey mají smysl, protože když už nic, tak technickým úchylům jako jsme my, kteří si fakt užijou tu naprosto precizní práci a můžete tomu filmu novýmu toutorikou vyčítat cokoliv, ale ta výprava, to je prostě fantazie. To je opravdu, proč milujeme Halibu. Jak si právě říkal, že sci-fi má smysl remakeovat, tak taky přišlo mi na mysl ty horory, jak si říkal právě. Měl si prostě tady v tomhle tom absolutní pravdu. Takže myslím si, že toutorikou si zaslouží určitě vaši pozornost a na blučku, jaká lepší akce nebo ty efekty takhle krásně prostě vniknou ve Full HD rozlišení. Já si popravdě ani moc nebavím lepších akčních filmů jakoby z letošního roku, než byl tenhle, pokud mluvíme opravdu o úrovni, teď se nebavím o příběhu, ale v akčních scénách, tak mi v podstatě jako nikdo konkrétní asi ani nenaskočí. Víš co, třeba ten nejrytíř se samozřejmě povstal je výborný, ale tam ta akce takový prim zase nehraje. To ono, tohle... Expendables to bylo zase nahláškovaný no, hlavně, to byly legendy. Ale tohle je takový typický, jako co si představíme pod pojmem tupej akční výplach Made by Hollywood. A ta akce je tady opravdu pětihvězdičková, špička. Krásně se na to kouká. Jak jsme se bavili o té cool scéně, tak my zítra jdeme s Tomášem na paintball, tak třeba něco takového podobného zažijeme. Dáme si tam slow motion a pořádně se krásně postřídíme. Příště se tady hezky sejdeme v sádře. Takže já poděkuju Tomášovi za to, že nás pustil svou návštěvou a řekl nám tady spoustu věcí o tom filmu. Myslím si, že to určitě bylo přínosem a že to i spoustu lidí zajímalo. Já děkuju za pozvání. Nemáš za co, Tome, doufám, že zase někdy přijdeš. Lidi mě možná trošku zabijou, že tenhle ten díl bude docela hodně dlouhý, protože někteří si na to stěžovali, ale já si myslím, že to za to stálo. Stálo to za to prostě i toho pohled člověka, který se živí tím, že píše recenze na filmy, že je prostě kinem, že slyšení scénáře pro Kinobox a takovéhle věci. Takže si myslím, že to pro ně opravdu přínosem. Takže pokud nás nemáte, tak si nás přidejte k odběru na našem YouTube kanále Film Arena Fans. Můžete si s námi vždycky ještě zasoutěžit. Teďka probíhá pořád ta soutěž s Batmanem o celou tu trilogii. A já se s váma budu těšit u dalšího dílu naslyšenou. Naslyšenou.